Takže slavili jsme, teď jsme doslavili. Slavení bylo krátký a teď se podíváme, co čeká Boudžoua a vlastně nás všechny v další dny. A protože vlastně jsou Vánoce a Brexit v podstatě za dveřma, tak jsou Vánoce, my už totiž máme Vánoce od čtvrtka v noci, že jo? tak máme velmi napjatý rozvrh. Takže co teďko Boudžou, co se děje? Tak včera samozřejmě měl meetingy, měl mluvil na novináře, měl tiskovku a tak dále. Dneska jezdí i v regionech a podobně, setkává se se svými ideálně i novými poslanci, kteří byli zvolení do parlamentu. Není to ale všechno, nemá vůbec klidný víkend. Zítra by měl být, jak se říká, grilovaný v debatách. Bude vysvětlovat, říkat národu, slibovat, co všechno udělá a ví, že na něj teďko všichni koukají jako ostříš, věděli jste moje video, vysvětlovala jsem minule proč, co a jak. No a v úterý, tedy v pondělí by měl udělat takzvanou měl by prostě potvrdit ty, kdo zůstanou v jeho kabinetu, případně dát nové členy. Čili to, co se děje, vlastně to, co jsou normálně dny až týdny, ty se teďko musí vejít do dnů. To znamená, že v pondělí se od něj očekává, že víceméně vyřeší kabinet, že bude vláda. A v úterý, začne úterý a ve středu bude připravovat vlastně všechno k tomu, aby ta nová vláda měla, nebo potvrdila program a aby složila přísahu. Ve čtvrtek královna otevře parlament, ale protože už ho otevřela vlastně 14. října, tak už to nebude velká ceremonie, všechno se velice zjednoduší a zrychlí, bude to jenom oficiální, navíc královna se ještě připravuje, vlastně teďko bude mít za pár dnů vánoční projev a tak dále, takže všechno se zkracuje. V pátek je předpokládaný, že vlastně Boudžou připraví tedy všechny podklady k novému, jak to říci, k hlasování o novém o zákonu, který musí vlastně se potvrdit to, že se odejde 31. ledna, tedy připraví hlasování a měl by vlastně zasedat parlament, což není na pátek většinou obvyklý, takže měl by se jednat, snad možná tedy jsem pochopila, že by se mohl už v pátek schválit tenhle ten plán. No a pak by měly oficiálně začít prázdniny v parlamentu a hned na začátku ledna, což máme vlastně potom za dva týdny, tak se po dvoutýdenní pauze, tak se očekává, že vlastně Boudžou bude aktivně jednat s Unií, budou všechno schvalovat a bude se aktivně připravovat den po dní, minuto po minutě odchod, tedy 31. ledna, který bude pro Boha už snad definitivní. A protože teďko přesně víme, koho tam máme, je to Boudžou. Boudžou nám ručí svojí hlavou, brexitáři jsou připravení a tvrdí Boudžou, vložili jsme do tebe všechno, obětovali jsme pro tebe všechno, obětovali jsme Nigela a ty nám dáš Brexit nebo skončíš jako Corbyn. Nezapomeňte, tohle visí jako Damoklův meč nad Borisovou hlavou, takže já si myslím, že 31. tady máme Brexit. 31. ledna. S transitním obdobím pár měsíců do konce roku, ale máme ho tady. Boudžou má vyjednanou dohodu, připravenou už v podstatě s Evropskou unií, případně možná, jestli ještě dořeší nějaký detaily, nevím, ale víme v podstatě, co čekáme, víme, co mají schvalovat, víme, co mají připravovat. Cesta je volná, překážky by neměly být. Tak, jedeme. Čekala jsem na to roky, doslova, než to řeknu, ale už se blíží ten den, kdy vám řeknu, dneska dáváme s Bohem Evropské unii, dneska zatahujeme padací most, kdo chcete, buď ještě rychle přeběhnete k nám, nebo si začněte stavět novou svoji pevnost. Mějte se hezky, držte Britům palce, já se těším, že Britové i nadále budou mít dobrou spolupráci s evropskými zeměmi, ale prostě první vždycky musíte uhájit svoji vlastní zemi, pomoct sám sobě, dát dohromady svoje věci a pak teprve můžete pomáhat ostatním. Ten, kdo říká, že se to má dělat a že se to dělá naopak, tedy pomůžu ostatním a sám přitom pomalu zahynu, možná i nakonec doopravdy, tak to stejně nefunguje a kdo to říká, tak neříká pravdu, ale je alibista, nebo někdo, kdo chce vypadat lépe, než ve skutečnosti je.
Nebudu ukazovat na žádnou vlajku s modrýma hvězdičkama. My máme svoji hezkou a my Češi mimochodem taky. Mějte se krásně, krásný den a Vánoce plné nadějí. Zázraky už začaly. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna. Janina z Brexitového Londýna.